kámo dlouhé video. Pochopitelně všichni víme, že ten druhý poločas nebyl ideální a doufáme, že ve Švédsku to bude lepší z naší strany. Musíme se na to trošku připravit jinak, asi než ten zápas, který jsme hráli se Skotskem, protože to bude něco jiného než ten ostrovní fotbal, ale jde o to, aby jsme hráli trošku líp než s těma Skotama a ten zápas vládli a pokusili se ho vyhrát. Budou hrát mnohem ofenzivněji Skotové, se jim to všechno nahrálo, vyřekl do karet, dali rychlej gól a pak se mohli koncentrovat na to, v čem ukázali, že mají velkou sílu v defenzivě. Tak je pravda, že pro nás určitě je lepší, když můžeme hrát s někým fotbal, ne jako se Skotama, který se zatáhli v deseti a čekali jenom na breaky, což nám samozřejmě moc nevyhovuje, ale určitě to bude jiný zápas než těma Skotama. Já věřím, že oni budou hrát fotbal a nám se bude dařit líp a že tam střelíme nějakou branku a vyhrajeme. Tak nikdy jsem proti němu nehrál, jako bylo určitě hezký proti němu nastoupit a zahrát se proti němu, ale určitě by si měl lepší se soustředit na svůj výkon a předvést kvalitní fotbal a trošku se vrátit fanoušky na naši stranu.